cestování a doprava byla v minulosti stejně jako dnes spojena nejen s efektivitou, tedy rychlostí, ale také s pohodlím a luxusem toho, kdo někam cestoval. Víme, že vlastnit vůz nebo vozem jezdit vždycky bylo omezeno nebo dopřáno jenom určité skupině obyvatel, té majetné nebo té, která stala na vrcholu té pomyslné společenské pyramidy. To ostatně vystihuje i popěvek z 19. století, který říká, že pán se veze na voze v suše, zatímco chudý za ním v dešti blátě kluše. Celkem to vystihuje tak, jak vnímáme situaci v historii a vlastně částečně i dnes. S rozvojem cest, především v novověku, pak souvisí rozvoj technické konstrukce jednotlivých vozů, tehdy tedy už nazývané kočáry, a také souvisí s jejich výbavou, s tím, co tedy bychom označili za pohodlí a i vizuální luxus, tou estetikou, jak ty jednotlivé vozy, kočáry vypadaly. To se týká i kočáru, který si dnes představujeme, který pochází ze sbírek Národního muzea a jak lze ze znaku na dvířkách snadno vyčíst, patřil původně do majetku pražského arcibiskupství. Construction vůz patří někam do konce 18. století. Je ten podvozek tvořen nápravami, které jsou spojeny vnějšími bočnicemi, rozvorami, které jsou konstruované z kovu a obloženy dřevem. Vlastní kabina je pak zavěšena na kožených popruzích, které jsou ještě umístěny na rozsochy z kovu, takže ta kabina lehce zavěšená je báječně odpružená. A je zajímavé, že ta přední část těch rozvor je zvednuta do výše ve formě, které se říká labutí krky. A je tam právě proto, že umožňuje lepší manévrovací schopnost těch předních dvou kol. Pro nás je zajímavá i ta malířská výzdoba, která pravděpodobně není původní, jak prokázal restaurátorský průzkum a jak se zjistilo během restaurování. A je to dodnes patrné právě v těch erbech arcibiskupství, protože je pod nimi vidět, že se v té spodní vrstvě nachází znak menší a nepatrně odlišný. Ten erb také je tvořen červenou barvou. Vidíme, že je to červený plášť, červená koruna, červený klobouk, což jsou barvy, které nejsou typickými barvami arcibiskupství, ty by byly zelené. Tady je vidět, že majitel, který si nechal ten erb namalovat, patřil patrně k papežským legátům a tím se dostáváme k osobě pravděpodobného objednavatele nebo majitele toho vozu, jímž zřejmě byl Vilém Florentin, kníže ze Salmsalmu, který se stal v roce 1776 biskupem v Tournai, tehdejším rakouském Nizozemí, a v souvislosti s francouzskou revolucí po roce 1789 prchl 1790 ze svého tedy biskupského sídelního města. V té době si ho vyhlédl, dá se říci, císař, který ho jmenoval 1793 na uvolněný pražský arcibiskupský stolec. Vilém Florentin, kníže ze Salmsalmu, přijíždí v květnu 1794 do Prahy a nelze vyloučit, že přijel právě tímto vozem. Jeho konstrukce odpovídá tomu, že byl vytvořen nikoli ve střední Evropě, ale mohl vzniknout právě v té frankofámské oblasti.